Karlovy Vary čeká největší soudní bitva v historii. Město chce dokázat, že výstavba multifunkční haly byla cíleně předražená a peníze, které údajně zaplatilo navíc, teď chce zpátky. Právníci Karlových Varů už kvůli tomu podali žalobu. Podle stavebních firem ale jde jen o politický boj na radnici. Příběh multifunkční haly začal přípravou výběrového řízení, známého jako Karlovarská losovačka. Podle tehdejší opozice, ale i kontrolních úřadů, podivné tahání kartiček s čísly firem, které postoupily do boje o miliardovou zakázku, nepůsobilo věrohodně. Máme za to, že cena, která byla stanovena za výstavbu KV arény, byla předražena. Aréna teď patří městu. To chce využít nepovedeného výběrového řízení a přesvědčit soud, že budova je stále v majetku stavebních firem. Ty by museli peníze vrátit a jednat o novém prodeji. Město v případě, že ve sporu uspěje, nabídne o 200 až 300 milionů korun míň. Pokládáme to za kauzu, z níž si někteří místní karlovarští politici chtějí nazbírat politické body a dále to nebudeme komentovat. Tyto spory jsou velmi drahé a domnívám se, že bude tento spor stát několik milionů korun. Primátor připouští, že se soudní náklady můžou vyšplhat až na 20 milionů. Městu ale hrozí další problém. Vedle haly staví bazén. Jeho vodu má vyhřívat odpadní teplo z arény. Když ji město nebude ovládat, bude muset stavět další kotelnu. Energeticky bychom byli řádově na provozu bazénu, já to nechci odhadovat, ale myslím si od 2 až 3 miliony ročně navíc. Zástupci Karlových Varů ale tvrdí, že příliš velké problémy podle právních analýz městu nehrozí. To i přesto, že ve hře je majetek za víc než miliardu korun. Je to, pokud se týče financí, největší spor, který kdy město vedlo. Právníci obou stran teď čekají na nařízení prvního stání. Podle mluvčího soudu je pravděpodobné, že hlavní líčení začne na přelomu srpna a září. Antonín Bruštík, Česká televize, Karlovy Vary.